ještě víc lidí, zítra pro zejce, a nejak do konce týdne, nebo jak dnes budou každý. Díky Emil za zvuk, máš krásný monitor. A nádherný spadový. Instalatérský tekutinný pomůcek rum nemá. Festival comedy film. Sice jsem dělal hudba k 16 filmů, už jsem počítal, možná 17. v lednu. A pár komedii k tomu.